Tady a tak a já vás zdravím u videa, proč to kluci má lehčí než holky. Takovým prvním důvodem je, že máme kozy. Nebo ňadra chcete-li. Takže když padneme na břicho, no tak nás to tak nebolí. Problémem je, že tam některé holky nemají nic, bez urážky. No ale na druhou stranu, někteří kluci, kteří jsou jakože více objevní, je majno, ale OK, jdeme dál. Dalším důvodem je, když holky mají své dny. No, to nebudu nějak rozebírat a radši ani tu scénku k tomu nebudu dělat. Třetím důvodem je, že holky, některé holky, se musí před odchodem do školy nebo někam jinam líčit. A k tomu ještě 2 hodiny. Ale v dnešní době nic jste neviděli. Čtvrtým a posledním důvodem je, že holky mají nějak často bolest hlavy. Čím to asi bude? Takže no, vrátil jsem se z práce. Jdeme na to. Dneska nic nebude, bolí mě hlava. No a to je pro dnešní video vše. Nezapomeňte dát ten like, popřípadě odebírejte anebo sdílejte. Účet, prosím.